Takže lidi, vítám vás u dnešního dalšího videa. Je to Let's Play o Minecraft Pocket Edition. A dneska jsem si pro vás připravil další díl. Je to o tom, jak přežívat, nebo já nevím, jak se to řekne teďka. Survival, no prostě. A mezi tím, co jsem předtím natáčel minulý díl, tak jsem se na to koukal a seklo se to hrozně, ale u mě se to vůbec neseká, jak vidíte. Jinak, trošku jsem to tady rozšířil, dělal jsem si postel, natěžil jsem si dřevo, byl jsem si tady kousek porozhlídnout a v off-screenu jsem ještě kopal a dělal jsem si ty zahrádky. Zahrádky si za chvilku sklidím, ale tady jak jsem kopal, tak jsem tady našel železo. To mě docela trošku potěšilo, aspoň si můžu udělat nějaký armor. Tak. Jo, co hodně tady je železo. Ano. Tak, tady si to takhle zahrábnu. Vlastně ještě tady to musím odkopat. Tak. Jinak šumění nevím proč je, ale když jsem vůbec nehýbal s mobilem, tak nevím proč je to šumění. Když tak, jestli byste věděli, tak mi poraďte, já se podle toho zařídím. To musím ještě odkopat. Ups. To mě docela takhle skákání štve, ale teď jsem si trošku hejbnul moc. Teď si jdu napapat. No to ještě musí dovyrůst. Tak. Dneska to bude zase krátký díl, protože ta permise mi furt nechce jít, nevím proč. A dám asi uhlí. To není sem potřebu. Tak. Bramburku jednu máme. Teď další. Teď tam dáme uhlí. Brambora moc nepřidává teda. Víš, slepička. Toto dáme sem. A vyrobíme si nový krumpán. Tak. Tohle bychom měli. Až si tohle vypeče, tak si tam dám železo a udělám si asi, jak se tomu říká, nějaký armor. Nevím, jestli jste mi to psali, ale asi ne, tam nebyl skoro žádný komentář, asi jenom 2 nebo 3, já už jsem zapomnětlivý. Proč se koukám na tejto? Protože koukám, na kolik natáčím, aby to nemělo 15 minut, protože ta permise mi to furt nechce dovolit, nevím proč. Ale hele, vidím kravičku a prasátka. Jo, prasátko. Tak. Stejčky, dej mi. Ty prasedno. Ty máš dost tuku. Nebo dost maso, teda. Tak. Tak. Už myslím, že mi dala 2 kuřata. Tamhle vidím uhlí. No, můžu se vlastně natěžit, dokud se mi to vypejká. Tak.
Tak. Jo, už to je pečený. Jo. Ne, tohle jsem se dal do toho. Tohle dám sem. A jeden se mi pejká. To můžu dát zatím sem teda. Je. No, teda. 2 ironky. No, udělám si teda nejdřív ironový krumpáč. A pak si udělám asi botky. Protože boty se hodí na... jak se to říká, když spadnete, tak vám to neubere moc hápek. Takže to je dobrý. Tak. Trošku bych to měl. Botky. Botky, samohodky. To budu mít na kompák. Můžu si vlastně... Jo. Kompáč, ale ten si dám sem. Příště už natěžím víc železa, tak si vyrobím asi chestplate možná. Tak, teď tam hodím tohleto. Tak, za chvilku by to mělo být vypečený. To je skoro jedno uhlí by vyšlo tak na 3 stepičky, možná. Vidíte, jak to dlouho to ještě hoří. Tak, já bych šel z... Jo, ještě jsem se vypěnit. Želízko. Já bych šel asi zase kopat, ale tentokrát... Jo, torčky ještě musím. Torčky. Je to začíná docela štvát tady to. Torčky uděláme 3. Jo, tak bych mohl vzít to. Máme tam. Jo, tohle to dáme tohle. Asi bych začal kopat tady a za chvilku... Tady bych začal kopat. A v příštím díle bychom si mohli vydat na nějakou výpravu tady. Já se na to v offscreenu připravím, když najdu nějaký železo, natěžím si, dělám si vybavení a tak bychom se mohli jít kouknout na nějakou výpravičku. Hlavně bychom potřebovali jídlo, protože, no vlastně, i když farmy docela jdou, ale chtělo by to stejčky. Tak. Tady bychom mohli těžit do stran.
To jsem zrovna nechtěl. Tak. To bychom měli. No. Teď bychom mohli... Počkat, tady jsou dva. Jo. No, to nevadí. Tak jdu nahoru. Už mě nebolí v krku, aspoň. Jsem si vzal prášek Strepsils a je to jako kdybych byl vyměněný. No, 11 minut. Do 14 minut to ještě chvilku je, ale i tak. No, já jsem... Ne, nevypasím. Dobrý. Ještě, že tak. Už myslím, že to jsou creepři, tam to je zírka. Ale tam byl creeper, bylo sejmout. Takto. I když mohl bych se vlastně vyspat. Pak bych si pro ně mohl dojít. Co je? Jo. Tak to není asi moc dobrý, ale to nevadí. Tak, jo, ještě si tady to uklidím. Měl bych si tady postavit lávu a do toho házet ty zbytečnosti. To nejde vypálit, tady to je červená ruda. Ale mohl bych tam dát 3 kobly. Uvidíte pak na co, příští díl možná. To je jakoby zatím provizorní baráček, ale ještě... Asi už nebudu plánovat, kde budu bydlet. Wow, docela pěkný. Jo, tady jsem stavil cestičku z hlíny, protože jsem... Tak já jsem chtěl zrovna gunpowderu, asi ho nebudu mít. Promiňte, že jsem si tak lekal, ale tak jako nešlo to. Si to rychle zadělám. Tak, nic se tady nestalo, vůbec nic. I když mám nápad. Železo, co se mělo dá dělat? No přece nůžky. No. Možná ho příště najdu. Takže tady ještě ta ovečka. Nebojte, já ji nějak chytím. Když tu hlínu bych si v podstatě mohl vzít. Já se rozšířím ty farmy.
tenty. Aha. Takže tohleto video asi nebude, možná ho natočím ještě někde jinde, takže čau. Asi to ještě půjde ukončit.